Ahoj všem. Hlete, já vám něco ještě dlužím. Než skončíte nový rok, tak vám něco dlužím. Dlužím vám jedno video. A to je s tím nafukovacím pytlem na to zvedání. Já jsem vám ukázal, já jsem to pomenoval, nebo řekl jsem si, že to je v podstatě první díl a je to, jak se to nemá dělat. Jo? A teď bych vám ukázal, jak se to jako dělat má, protože já jsem to dělal samozřejmě špatně a hned každý mi psal, že jo, to ty to máš v obráceně nebo na křivo a to bla, bla, bla. Tak já teď vám ukážu, jak se to zvedá to auto správně. Takže jako nestane se vám, že byste se neušpinili. Jsem úplně černý zase, vypadám jak když vozím uhlí. Tyjo. Ale jo, jako dá se to zvednout. Takže takhle asi, takhle nějak vypadá člověk, potom, když si zvedne auto tím vakem, ale já bych sem vám, tohle to je, já nevím, jestli to je poslední video, možná není ještě tenhle rok, ale chtěl bych vám hlavně popřát k novému roku hodně úspěchů a jsem rád, že na mě koukáte, protože to je takový moje zpestření. To je prostě taková meditace, takový odreagování od toho všeho, od toho takového jakoby lehkého stresu. Není to úplně nějaký brutální stres, ale je to taky stres. A tady toto mě baví, jo? Tak se mějte všichni hezky a do nového roku. Hodně štěstí a zdraví. Ahoj. Ty vado. No, a jdu prát, ty jo. Tak to je mazec. To je fakt, jsem totálně, úplně černý, jo. Černý.